První lužická liga. Hospoda Český lev uvítala nadšené hráče kulečníku a hlavně účastníky první lužické ligy. Vyhlašovaly se výsledky. Obhajitelem loňského titulu a tudíž nejlepším klubem se stal biliard klub Český lev Mimoň. Že jste nevěděli, že máme v Mimoni takhle dobré hráče kulečníku? Pojďte se tedy podívat na naši reportáž. U Českého lva dnes probíhá vyhlášení výsledků první lužické ligy. Já mám u mikrofonu pana Miroslava Sádovského. Dobrý den. Dobrý den. Pane Sádovský, vy jste předsedou biliard klubu Český lev a jste obhajitelem loňského titulu, jestli se nemýlím, a tím pádem dnes vlastně zvete všechny hráče nebo všechny ostatní kluby k vyhodnocení k nám do Mimoně. Přesně tak, to je ano. Tak jak ta soutěž probíhá, jak probíhá první lužická liga? No, je to jako třeba ve fotbale, podzim, jaro, takže to je celoroční turnaj, bývá tam obvykle 11-12 mužstev, to znamená, to vychází na takových 70 až 80 hráčů. Hrajou tři vždycky za ten tým, který určí kapitán, 3-3, takhle abych to řekl přesně. No a my vlastně jsme obhájili loňské vítězství a vítěz má právo právě pořádat to koneční vyhodnocení. Takže to je znova u nás tady v Mimoni. Pro vás, kteří vás neznají, protože já už si pamatuju, že jsme takovéhle reportáže točili už mnoho let zpátky. Jak dlouhou máte tradici? Tak, začali jsme hrát ligu v roce 2003, takže my hrajeme vlastně 15. ročník, jinak ta lužická liga začala v roce 2000, první tři ročníky jsme se neúčastnili, nevěděli jsme, že to vůbec je, no. A rozrostlo se to tak, že dneska už jsou hrajou dvě, někdy až tři ligy. Jak se stalo, že zrovna Český lev? Znamenalo to, že tady je nejlepší kulečníkový stůl, nebo zrovna se tady sešli nadšenci? Je to asi o tom, že my jsme tady hrávali už dřív kulečník na malém stole, bavilo nás to, bavilo, až nás navštívil jednou bývalý vedoucí lužické ligy, pan Tůma, pozval nás, jestli chceme účastnit ty lužické ligy, my jsme řekli, že ano, začali jsme druhou ligou, tu jsme vyhráli a pak už jsme neustále v první lize, obsazovali jsme místa 8., 5., 4., moc třetích, moc druhých a teď dva roky po sobě první místo, takže jsme rádi. No výborně, za tu dobu se celý ten tým nějak obměnil, třeba obmladil, myslím, vychováváte si i další nástupce, anebo to jsou pořád ti samí lidé? Tak, to ten A tým, který nás vlastně reprezentuje v té první lize, ten je vlastně pořád stejný. Tam se vymění maximálně dva lidi, hraje tam konkrétně pět hráčů, pak si je možná představíme. A samozřejmě, že už nám tak někteří starší lidé umřeli, zase nastoupili mladí kluci, kteří se to učejí, ale my máme přibližně ty týmy stejný. A na rozdíl od těch ostatních, kteří si tam kombinují dobré hráči, hlavně v tom výběžku Vansdorf a tam, tak ty to takhle míchají, ale mají na to právo, můžou si udělat na každý rok jiný manšaft. My jsme to zvládáme takhle dobře zatím s tím, co máme. Tak, dneska bude vyhodnocení z roku 2018, ale my už máme rok 2019, to znamená, že vy jste ale v plném proudu hraní, jestli se nepletu. Ne, právě, že to skončilo koncem března, kde byly poslední utkání, protože se to hraje 2018-2019. To končí a na podzim letos začne další ročník. Jaká je příprava? Jenom slovní, někde večer u piva, případně u jiného posezení, anebo trénujete celý rok, celé léto třeba? Já si myslím, že tady se trénuje velmi často, my se tady scházíme, chodí sem hodně důchodců, protože náš klub má asi 30 členů a využívají ten volný čas k tomu, aby naplnili tou hrou kulečníku, aby někde nedělali nějaký jiný neřesti. Takže si tady hrajeme mezi sebou vlastní turnaje, dáváme si navzájem utkání, scházíme se tady, popovídáme si a ta lužická liga je vlastně ještě něco navíc, to, co hrajeme. Jinak původně to občanské sdružení bylo založeno proto, aby jsme se tady mohli scházet a hrát si ten svůj kulečník. A možná moje poslední otázka, to
Je poměrně jednoduché založit občanské sdružení, ale není jednoduché ho udržet. Určitě potřebujete i nějaké peníze na nový třeba stůl nebo tak. Jakým způsobem to děláte? Jak to řešíte? Z vlastních řad? Ze začátku jsme se na to museli sami složit. Nyní vždycky požádáme město o příspěvek a Mimoň nám dává každý rok příspěvek, dost velký, takže my máme na základní hrací potřeby, na nový plátna, na nový křídy, na to, co je potřeba, aby ten spolek mohl existovat, aby jsme mohli kupovat novější a lepší, kvalitnější věci, jako osvětlení a takový. Stůl máme pořád stejný, jsme na něj zvyklí, takže ho zatím neměníme. Pane Sádovský, děkuji za rozhovor a pojďme se podívat na vyhlášení. Taky děkuju.